je tam. Vážený pane prezidente, dámy a pánové, vážení a milí hosté, v průběhu letošního roku vyhlásil Svaz měst a obcí České republiky první ročník soutěže nejlepší starosta, primátor volebního období 2010 až 2014. Své významné zastoupení mají v soutěži také ženy, tedy starostky a primátorky, kterým patří veliké uznání. Dlouhodobě tvrdím, že starostové jsou sůl země, že právě z jejich základů vzniká skutečná politika a že ti nejúspěšnější z nich by měli kandidovat jak v krajských, případně v senátních, tak i v celostátních, tedy v parlamentních volbách. Protože pouze ten, kdo dokázal úspěšně řídit město, obec nebo kraj, je hoden toho, aby se pokusil úspěšně řídit stát. Starostové mají jednu výhodu. Jsou pod daleko těsnější kontrolou občanů, než je tomu celostátních představitelů. A většina jejich činů nemá tak dlouhodobé důsledky, aby za ně nenesli odpovědnost uvnitř svého funkčního období. Přeji vám úspěch, nikoli v zájmu vás sebou, ale vašich spoluobčanů. Přeji vám, abyste přispěli k rozvoji naší společnosti a abyste svůj život a svoji práci dokázali naplnit. Děkuji vám za pozornost. Jsem rád, že v senátu je tolik kolegyň a kolegů, kteří prošli komunální politikou. Dneska je to nadpoloviční většina a myslím a jsem přesvědčen, že se to na práci senátu odráží. Nebudu tady z časových důvodů jmenovat věci, kde jsme se na to shodli a jsem přesvědčen, že i v nastávajícím období bude velmi zodpovědně senátu zvažováno kroky, které jsou navrhovány, aby byly takové, že vám nebudou komplikovat život a budou vám ku prospěchu. Vy jste v pozici, kdy musíte pracovat s tím, co pro vás obě dvě komory parlamentu připraví a je potřeba se vědět, říci, že ne vždy je to věc ideální. Za to vám patří ústa a dík. Já jsem přesvědčen jako předseda vlády, že řada věcí v naší zemi nefunguje. Vy sami víte, jaké je volební období krátké, má pouze 4 roky a myslím si, že nesmíme ztratit ani minutu pro to, abychom fungování našeho státu zlepšili. Pokud se podívám na ty styčné body, které jsou mezi fungováním vlády, fungováním vašich obcí a měst, pak nepochybně jedním z nich důležitým je čerpání prostředků z Evropské unie. A věřte mi, že bych stál o to, abychom sjednotili metodiku všech státních institucí tak, aby se obce a města nedostávaly do neřešitelné situace při čerpání peněz z Evropské unie. Chci poděkovat vám všem za vaši práci, kterou jste odvedli v právě končícím funkčním období a chci také pogratulovat vítězům, kteří dnes budou oceněni. Nyní dovolte, abych také zmínil ty, bez kterých by ta soutěž vlastně nemohla být soutěží. A to je porota naší soutěže. Jako první bych chtěl jmenovat a poděkovat paní Marii Kostruhové, ředitelce odboru dozoru a kontroly z ministerstva vnitra. Proto se zaslouží velké uznání a role to nebyla vůbec jednoduchá.
Takže děkujeme moc krát, dámy a pánové. Generální partnery soutěže jsou Kooperativa pojišťovna akciová společnost Vienna Insurance Group, Škoda Auto akciová společnost. Hlavními partnery soutěže jsou Česká pošta, Česká spořitelna akciová společnost. Partnery soutěže jsou Ecocom akciová společnost, Grant Thornton Advisor společnost s určitým omezením, Moser akciová společnost, Národní agentura pro dotace společnost s určitým omezením, O2 Czech Republic akciová společnost, Vera společnost s určitým omezením a společnost Wolters Kluwer akciová společnost. Produkci celého programu zajišťuje Česká umělecká agentura a logo soutěže a grafickou úpravu tiskovin navrhlo studia Kafka Design. Ještě jednou všem velké poděkování. Díky. Vážení hosté, dámy a pánové, před námi už je vyhlášení výsledků ve dvou krajích. V kraji Vysočina a v kraji Moravskoslezské. Dovolte mi, abych na následující předávání pozval na pódium zástupce generálního partnera soutěže, předsedu představenstva a generálního ředitele Kooperativní pojišťovna akciová společnost Vienna Insurance Group, pana Martina Diviše. Ocenění pak budou dále předávat hejtman kraje Vysočina pan Jiří Běhounek, hejtman Moravskoslezského kraje Amira Slapová, předseda Svazu měst a obcí České republiky pan David Jiránek a také, já jsem velmi rád, prezident České republiky pan Miloš Zeman. Nejlepším starostou v kraji Vysočina se stává Jan Tecl z města Haličký Brod. Velká gratulace, dámy a pánové, to je první vítěz, a to v kraji Vysočina, starosta města Havličkův Brod. A po těch úvodních gratulacích požádám Dana Jiránka, aby představil také druhého vítěze, a tím je vítěz v Moravskoslezském kraji. A pak už oba oceněné udaříme krásnými trofejemi ze sklárny Moser Merlovy Vary. Nejlepším starostou Moravskoslezské kraji se stává Vladimír Chovanec z obce Slavkov. A teď už s rukou prezidenta České republiky přivezmou nádherné trofeje umělecké dílo sklárny Moser, oba ocenění. Nejprve starosta města Havličkův Brod Jan Tecl. Gratulujeme. Diplom oceněnému, takže poprosím samozřejmě i o tuhle chvilku a velký potlesk, dámy a pánové. Tak, je tady úžasná cena v podobě važeného poukazu, který věnuje generální partner soutěže, kterého jsem představil, a je to šek na cestovní pojištění pro starostu a všechny členy zastupitelstva a celý rok 2015. Velká gratulace a vrátce. Tak pojďme přidat druhou cenu a ta pokud je do rukou Vladimír Chovance, je to opět trofej ze sklárny Moser, pak tady máme květinu a opět předáme do rukou Martina Diviše, ten nádherný šek. Ono toho místa tady moc není, tak se opouvám, ale to podstatné zaznělo, že vítězem Moravskoslezského kraje je starosta obce Slavkov, pan Vladimír Chovanec, který z rukou prezidenta České republiky převzal krásnou trofej. Nejvýznamnější osobou je obvykle moderátor, takže vám velice děkuji.
skupinu ABBA a konkrétně jednu píseň, a ta se pro dnešní odpoledne určitě hodí. The winner takes it all, tedy vítěz bere všechno. A tuhle krásnou píseň mám s českým textem Zdeňka Borovce a Ty se ptáš, co já. Přichází zaspívat za doprovodu hudby Hradní stráže a policie České republiky, solistka orchestru Ivana Brožová. Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky pana Jana Hamáčka.
zazněla nádherná fanfára pro tuto dámu, která se stala v rámci prvního ročníku soutěže vítězkou za Středočeský kraj, starosta města Jílové u Prahy, Květa Halanová. To je významný okamžik pro tuto dámu, která nevěří se, pokyvuje hlavou, ale je to tak, paní starosto, jste vítězkou, my vám srdečně blahopřejeme, jsou tady opět osobní dary, to vše předáme později, teď ještě za jednou zazní určitě velký aplaus. Nejlepší starostou za městskou část nebo obvod se stává Jana Černochová z města, respektive z městské části Praha 2. Já jsem říkal, moje milá kolegyně z Poslanecké sněmovny, ale já jsem říkal, že bych se divil, kdyby to byla, protože ještě před půl hodinou jsme si vyměnili argumenty na budoucnost naší armády. Takže Jana je asi v Poslanecké sněmovně, takže asi nejlepší dnešní bude, když jí to odvezu. Kraj Jihomoravský, Pardubický. V tomto případě bych na předávání pozval Jaroslava Zvolprechta, ředitele Krajského úřadu Pardubického kraje. Dobrý den. Společně s ním bude se vyznávat místo předseda Svazu měst a obcí České republiky Josef Vezlíček. Vítám vás. Předseda vlády České republiky, pan Bohuslav Sobotka, kterého ještě jednou zvu na pohodu. Dobrý den, pane premiére. Starostou Pardubického kraje se stává Oldřich Valenta z obce Veselí. Samozřejmě, pan starosta. Gratulujeme, zazněl obrovský potles pro pana starostu. Myslím si, že to je významné ocenění jeho práce. Starosta obce Veselí, Oldřich Valenta, už převzal krásnou trofej z vyhlasné schovány Mozer z její dílny. Je to okouzlující cena, také diplom a květina určitě udělá radost, stejně jako veliká gratulace nás všech v španělském sále Pražského hradu. Starosta obce Veselí, Oldřich Valenta, vítěz v Pardubickém kraji. Starostou Jihomoravského kraje se stává pan František Havíř z města Rousínov. Takže blahopřejeme, zaznívají na pódiu slova uznání, slova díků za skvěle odváděnou práci. A já připomenu ještě jednou, že vítězem v této prestižní soutěži se v Pardubickém kraji stal Oldřich Valenta, starosta obce Veselí, a v Jihomoravském kraji aktuálně přebírající cenu starosta města Rousínov František Havíř. Dámy a pánové, František Zahradníček. Dobrý den.
hejtmana Libereckého kraje Martina Kubku. Další předávající bude místopředseda Svazu měst a obcí České republiky pro evropské záležitosti pan Oldřich Plasák. Dalším významným hostem, který bude předávat ceny, je místopředseda vlády pro vědu, výzkum a inovace pan ministr Pavel Bělobrádek. Nejlepším starostou Královéhradeckém kraji se stává Petr Tojna z města Dobruška. Tak blahopřejeme a pan ministr Bělobrádek předává trofej, o kterých jsem hovořil v předchozích vstupech. Je to nádherné ocenění, stejně tak diplom přebírá Petr Tojna z rukou Oldřicha Plasáka a připravené jsou velké gratulace. A také, dámy a pánové, samozřejmě květina, další dárky ocení pro vítěze za Královéhradecký kraj. Starosta města Dobruška Petr Tojna. Karel Malovaný reprezentuje Zlínský kraj a už převzal na
nádherné trofeje v podobě sklářského umění, diplomu, a teď jsou tady květiny a dary, které k takovému úspěchu určitě patří. Dámy a pánové, vítěz v Olomouckém kraji Lubomír Žmolí a ve Zlínském kraji je vše v režii starosty obce Jaluby Karel Malovaný. Teď určitě sklidí spolu se svým kolegou Lubomír Žmolí a obrovský pokles. Plzeňský kraj, Ústecký kraj zatím ještě nezná své vítěze, ale za chviličku se jména dozvíte. Poprosím na pódium náměstka hejtmana Plzeňského kraje, říká se pan Jiří Struček. Dobrý den. Celý den za tyto dva kraje předávám také hejtman Ústeckého kraje Oldřich Kubeníček. Vítám vás, pane hejtmane, poštovnáctem sál Pražského hradu. Společně s nimi místopředseda Svazu měst a obcí České republiky Jan Mareš. A už je připraven i ministr vnitra, pan Milan Chovanec. Vítám vás, pane ministře. V Plzeňském kraji městě Blovice vyhrál nejlepšího starostu pan Jan Poduška. Vážení a milí hosté, Jan Poduška, starosta města Blovice, kraj Plzeňský, přebírá z rukou ministra vnitra Milana Chovance nádhernou cenu, kterou věnuje sklárna Moser, a jsou tady diplom, velké gratulace, květina a obrovský potlesk publika. Blahopřejeme. Jan Poduška, starosta města Blovice. Ústeckým kraji se stává nejúspěšnějším starostou Domoušice, Zdeněk Kutner. Zdeněk Kutner, vítěz v Ústeckém kraji. Máme tedy další dvě jména výrazných osobností, které se přihlásily do prvního ročníku soutěže a podařilo se, měli úspěch. Dnes jsou dekorováni a patří jim právě velké uznání vás všech v tomto sále. Dámy a pánové, Zdeněk Kutner a Jan Poduška. Krásná trofej, květiny,
Jsem velmi rád, pane primátore, že máte i váš primátorský řetěz při této velmi významné události a pro vás úspěšný okamžiku. Další potles. Nejlepší primátor volebního období 2010 až 2014 je Petr Bajtl, primátor statutárního města Jablonec nad Nisou, Liberecký kraj. Gratulujeme. A děkuji všem předávajícím. Teď je před námi velice důležitý moment. Milé dámy a vážení pánové, budou totiž předány ceny veřejnosti. Dovolte mi, abych na pódium pozval šéfa prodejní organizace Škoda Auto akciová společnost, generálního partnera soutěže Luboše Vlčka, člena předsednictva Svazu měst a obcí České republiky, tím je Pavel Drahovzal, dále člena předsednictva Svazu města v České republiky Františka Chloubu, člena předsednictva Svazu města v České republiky přichází pan Jiří Živocký. Dobrý den. A tuhle měla se politických pánů doplní dáma, kterou teď se tešně zvou na pódium, ministrině spravedlnosti paní Helena Válková. Dobrý den, paní ministrině. Místí oznámení ceny veřejnosti v kategorii obec do 500 obyvatel, kterou získává starosta pan Václav Novák z obce Senic, Středočeský kraj. Vítěz v kategorii obec do 500 obyvatel v ceně veřejnosti, starosta obce Senice, Středočeský kraj, pan Václav Novák. Tady jsou krásné ceny, o kterých jsem hovořil, ale pozor, v tomto okamžiku také osobní dárek od generálního partnera soutěže. Osobní nádherné modely historických vozů. My jsme si jednou před tímto programem prohlíželi a je to cena opravdu nádherná. Myslím si, že bude dominovat i nadále třeba v kanceláři pana Václava Nováka, který zvítězil v kategorii obec do 500 obyvatel, starosta obce Senice, Václav Nová. Klaučem. Jako cen veřejnosti v kategorii obec nad 500 obyvatel získává, sdělit, že získává starosta pan Zdeněk Valenta z obce Březno, Ústeckém kraji. Starosta obce Březno v Ústeckém kraji, Zdeněk Valenta, gratuluje a blahopřeje Helena Válková, která už má také trofej s logem soutěže nejlepší starosta, primátor 2010-2014. A gratulují všichni předávající, opět mnoho dárků na jedna květina a také ten krásný model historického vozu od generálního partnera soutěže, tím je Škoda Auto akciová společnost. Děkujeme pěkně za podporu.
Dámy a pánové, po tom okamžiku se předávají ceny do rukou nejpovolenějších, do rukou oceněných v kategorii mimořádný přínos. Jsou to ceny předsedy Svazu měst a obcí České republiky Dana Jiránka. Společně s ním gratulují Tomáš Hudeček, Milan Štěch, předseda Senátu parlamentu České republiky, a ta jména vítězů nejúspěšnějších už zazněla, Josef Vezníček a společně s ním oceněný Karel Smutný. Myslím si, že pro oba pány velké uznání za skvěle odváděnou práci, zaslouží si velký potles. Já jsem zmínil ještě jednoho významného partnera, a tím je společnost Wolters Kluwer, akciová společnost. My teď budeme předávat další tři ceny. Já vždycky říkám, že za každým projektem musí být nějaká žena, která to odpracuje. Takže Jano. Naše ředitelka Jana Vůbecová. Já jsem nečekala, že teda teď tady budu pane předsedo losovat, a já mám trošičku problém, protože já jsem z Karlovarského kraje, takže bych nedoporučovala, abych já to losovala, zda by bylo možné, že by to vylosovala solistka. Připravené jsou naše hostesky a požádali jsme tedy solistku Vyhraní stráže a policie České republiky Ivanu Brožovou, aby se zhostila této role. Tak jsou tam všichni dnes nominovaní starostové. Já všem držím palce, pod bych si přála, aby všichni obdrželi tablet od společnosti Wolters Kluwer, určitě ho využijí ke své práci. Takže já bych poprosila, kdo je prvním vítězem nebo vítězkou. Ještě pokud by nebyl daný starosta v sále, na třetí vyzvání bude se losovat další, abychom si upřesnili pravidla. Takže děkuju. Miroslav Ptáček, Červené Janovice. Já jenom doplním, že ta luxusní cena je iPad s jednoroční předplatným služby ASPI, mobilní platformy právního informačního systému ASPI, vyvinuté speciálně pro mobilní zařízení, a to v hodnotě 25 000 korun. A cenu věnuje společnost Wolters Kluwer, akciová společnost, poskytovatel právních a ekonomických informací. Gratulujeme. Lukáš Vlček z města Pacov. Tak, poslední, abych ráda, kdyby to byla žena. Držte palce. Tak, dělám se. Už to rozbaluji. A je to muž. Vyhrává tablet. Pan starosta František Novotný z obce Křtiny. Máte radost, pane starosto, Hroznou, to jsem ráda. Dámy a pánové, blahopřejeme na tyto tři symboliky se usmálo. Já chci poděkovat Ivaně Brožové, která v loňském roce z duchovní stráže a policie České republiky vydala nádherné CDčko. Určitě stojí za to, abyste se poznali. Ivana Brožová, děkuji moc. A tady velké poděkování, protože vy jste autorkou scénáře a kompliment děkuju Jana Vildumcová, dámy a pánové. Všem moc poděkovat, protože svojí přítomností jste dali najevo, že si vážíte starostů a starostech, primátory a primátorů České republice. Děkuji vám ještě jednou a doufám, že se při podobné příležitosti, respektive při druhém ročníku, potkáme tady za 4 roky.